Bývalé královské město Cheb se na počátku září roku 2006 proměnilo v téměř naprosto věrohodné středověké městečko první poloviny 17. století. Přenos v čase do doby krátce po bitvě na Bílé hoře se uskutečnil díky vzájemné spolupráci vedení města, Chebského muzea a desítek divadelních herců a dalších nadšenců. Ti všichni se podíleli na organizaci bohatého programu valdštejnských slavností, které se v Chebu uskutečnily v pátek 1. a v sobotu 2. září. Během pátečního odpoledne se městské tržiště na nynějším náměstí krále Jiřího z Poděbrad zcela zaplnilo trhovci, vojáky a stovkami zvědavých hostů, kteří dychtivě sledovali čilý obchodní ruch a nekončící proud zábavy v podání dobově oděných komediantů a kejklířů. Děkujeme, Chebane, děkujeme. Na připraveném pódiu ve spodní části městského rinku očekával příjezd vévody nedočkavý vrchní burgmistr Jan Svoboda a představitelé téměř všech městských cechů. V čele početného průvodu a za nezbytného doprovodu tělesné stráže části svého věrného vojenského pluku přijel vévoda Frýdlanský, císařský generalisimus Albrecht Václav Eusebius z Valdštejna na Chebské náměstí spolu se svou druhou manželkou Izabelou Kateřinou z Harachu. Osobnost vévody Albrechta z Valdštejna celým jménem Albrechta Václava Eusebia je s Chebem neodmyslitelně spjata. Pobýval zde celkem 5krát, přičemž poslední návštěva mu byla osudnou. 25. února 1634 byl vévoda v Chebu zavražděn. Chebské valdštejnské slavnosti připomínaly návštěvu vrchního velitele císařských vojsk v roce 1627 a dvoudenní program se snažil co nejvíce přiblížit, téměř až zrekonstruovat bezmála 400 let staré události. Vrchní velitel vojsk císaře Ferdinanda II. Habsburského navštívil Cheb s úmyslem naverbovat do císařské armády nové vojáky, které v té době katoličtí Habsburkové bezpodmínečně potřebovali ve válce s armádou protestantského dánského krále Kristiana IV. Právě v roce 1627 se Valdštejn připravoval na velké tažení do severního Německa a Slezska. Síly jeho sboru žoldnéřské armády, kterou vévoda se souhlasem císaře sám a na své náklady budoval, se v průběhu roku zvýšily z původních 30 až na 100 tisíc mužů. Proti nim pak stálo pouhých 13 tisíc vojáků dánského krále, které císařská armáda pod vrchním velením Albrechta z Valdštejna během 7 týdnů naprosto jasně rozdrtila a její vítězný postup zastavilo až pobřeží Baltu. Odpor proti Habsburské koalice se zcela zhroutil, armáda se rozpadla a přeživší vojáky generalisimus obratem naverboval do svých pluků. Frýdlanského vévodu z Chotí přivítal v Chebu vrchní purkmistr Jan Svoboda. A přesto, že mě bolí dáseň, mě napadla též krátká báseň. Naber, pane, naber síly, neboť v Chebu máme Iry. Však neboj se, nebudeš zabit, dva dny tady budeš zdobit. Václavé Eusebie, Albrechte z Valdštejna, vítej v královském svobodném městě Chebu. Svobodný lid města Chebu tě vítá a zdraví. Jsme potěšení s naší drahou Chotí, Kateřinou Izabelou, že jsme opět mohli zavítat do vašeho krásného města. Ale tolikož to nejenom, abychom svoji armádu, své regimenty a pluky doplnili, ale abychom zde, nejenom v městě Chebu, ale i v lázních své neduhy alespoň na chvíli léčiti směli. Slyšeli jsme, že jejich jméno je věhlasné nejenom po celé Evropě. Tak ku prospěchu nejenom našeho, ale města celému přejeme vám příjemný a krásný víkend tento strávený v tomto krásném městě, než všichni se baví stejně tak jako náš dvůr věhlasnými umělci, kejklíři, tanečníky a všemi těmi potulnými umělci, kteří do vašeho města
jak jsme slyšeli, se sjeli. Vévodo vážený, vážená Izabelo, dovolte, abych květinu vám předal a ruku poceloval. Přišli vás přivítat svobodní občané města Chebu, kteří se těší tomu, že jste navštívil naše krásné město, kde hodláte strávit krásné dva dny. Jak vidíte, pane vévodo, počasí jsme objednali k vaší spokojenosti. Blázen! Vidím, že jste městskou radu, pane Purkvice, posadil takřka na správné místo. Pane Fon! Výborně. Spolu s vrchním purkmistrem se pak vévoda vydal na prohlídku trhu a města. Městské tržiště na nynějším náměstí krále Jiřího z Poděbrad v té době už bylo zcela zaplněno trhovci, kejklíři, vojáky a komedianty a všude vládl čilý obchodní ruch. Tělesné gardě se jen stěží dařilo prorážet průvodu cestu davy zvědavých návštěvníků. Během dvoudenního bohatého programu se na Chebském náměstí odehrálo několik pouličních šarvátek vzbouřených vojáků, které tvrdě potlačili a potrestali Valdštejnovi oddané oddíly. O dobrou náladu návštěvníků se neustále staraly dobové taneční a hudební skupiny a pro nejmenší byla připravena kouzelnická vystoupení a loutkoherecká divadelní představení. Uvolněná atmosféra veselí se po celé dva dny mísila s vůněmi pečených salát, piva, vína a medoviny, které tekly proudem. V kostýmu frýdlanského vévody Albrechta Václava Eusebia z Valdštejna exceloval liberecký divadelní herec Miroslav Kněbord, který v této roli absolvuje každoročně přes 200 vystoupení po celé republice. Jak později sám přiznal, s postavou císařského vojevůdce se už natolik ztotožnil, že občas má problém s návratem do reality. Historický doprovod mu při takovýchto akcích dělají nejen jeho kolegové z uměleckého a šermířského sdružení Bohem, ale i členové dalších spolků, zabývajících se událostmi, které se v českých zemích odehrály po bitvě na Bílé hoře. Pozvedal bych tíši, aby myšlenka valštinských slavností i nadále nejenom toto krásné město Cheb, ale stejně taky krásné město Frýdlant, Jičín a ostatní česká města opravdu povznesla. Protože historie, vzpomínky a tradice je to, co poznáší každý národ, to, co určuje lidskou identitu, to, na co by každý již od raného dětství a mládí měl být hrdý a myslet na ni. Nejsme přece jenom národ pouze fotbalistů a hokejistů. A proto, ať žijí valštejnské slavnosti a valštejnské dny. Na zdraví. Viva vévoda. Náročný program prvního dne valštejnských slavností 2006 zakončil císařský generalisimus a jeho věrní stoupenci na Chebském hradě. V dobových kulisách majestátního opevnění, jehož zdi by mohly vyprávět nejen o návštěvách Albrechta z Valdštejna, se konala stylová večerní merenda. Vévoda se nejprve ujistil, že hrad je dobře zajištěn proti špionům i civilnímu obyvatelstvu a pak pozval všechny přítomné k improvizované hodovní tabuli. Jak se za chvíli ukázalo, vonavým dobrotám a tekutému moku neodolala ani část hlídek. Jen díky bdělosti několika vojáků nedošlo chebské tragické smrti vojevůdce o několik let dříve. Přes opevnění a rozestavěné hlídky se do vnitřních částí hradu podařilo proniknout několika desítkám vzbouřenců. Do zbraně! Zrada! Ti měli jasný cíl usmrtit Valdštejna. Tělesní strážci ale dokázali první útok odrazit a díky početní přesile zdolali po několika minutách i poslední odpor útočníků. Všichni vzbouřenci až na jednoho byli během krátké šarovátky zabiti. Zajatcův osud byl spečetěn a vévoda měl pouze rozhodnout, jakým způsobem bude ukončen jeho mrzký život. Oprátka, propíchnutí i podříznutí byly zavrženy a žoldnéř byl bez soudu zastřelen. Na každou svini se odvaží, každé prase má svýho řezníka.
Roku 1627, nebo chcete-li 2006, Valdštejnovy gardy na Chebském hradě smrtícímu útoku na svého vrchního velitele ještě zabránili. O 7 let později už ale byla situace jiná. 3 vévodovi věrní pobočníci byli právě na hradě zabiti a těžce nemocný generalisimus je o mnoho nepřežil. V ložnici domu na Chebském náměstí ho probodl kapitán Walter Deveru. Nadcházejícími tragickými událostmi se ale v pátek 1. září léta páně 2006 nezabýval ani sám frýdlanský vévoda a plnými doušky vychutnával okamžiky, kdy jeho hvězda stoupala až na samý vrchol politické a vojenské hierarchie tehdejší Evropy. Malý výlet v čase, tentokrát směrem do budoucnosti, si na podzim roku 2006 udělal i Albrecht Václav Eusebius z Valdštejna. Na pozvání vedení města a lázeňské společnosti navštívil frýdlanský vévoda spolu se svou manželkou a početným doprovodem v odpoledních hodinách v sobotu 2. září nedaleké Františkově lázně. Ty v jeho době ještě ani zdaleka neexistovaly. Město vzniklo až 159 let po jeho smrti v roce 1790. A císařský vrchní velitel byl krásou lázeňského místa okouzlen. Hořce zalitoval, že na počátku 17. století nebyly léčivé účinky místních pramenů známy. Zcela určitě by je využil nejen on sám, Albrechta těžce sužovala dna, ale snažil by se je prosadit i při rekonvalescenci svých vojáků. Zapochyboval ovšem, zda by s takovým návrhem mezi žoldnéři uspěl. Sám přiznal, že více než minerální vodě holduje veltlínskému růžovému. Za jeho návštěvou se ale mohly skrývat i mnohem pragmatičtější důvody. Albrecht z Valdštejna se během svého života oženil 2x. Vytouženého dědice rozsáhlého majetku se ale nedočkal. Poprvé se roku 1606 oženil s dědičkou rozsáhlých moravských statků Lukrécií Nekšovnou z Landeka. Ta však po 8 letech umírá a o dalších 8 let později si v roce 1622 Valdštejn bere za manželku dceru hlavního rádce císaře Ferdinanda II. Izabelu Kateřinu z Harachu. Ta mu syna na podzim 1627 sice porodila, ale neduživý Albrecht Karel zemřel už po 2 měsících v lednu 1628 a další dědic již nepřišel. Je tedy možné, že manželský pár tížila myšlenka na zachování nedotčeného dědictví a proto Albrecht s Izabelou navštívili právě Františkovy lázně, vyhlášené po celé Evropě léčbou ženské neplodnosti. Samozřejmě oba zavítali i k symbolu města, malému Františkovi. V duchu staré dobré tradice si vévodský pár sošku pohladil. Izabela Kateřina na závěr vyslovila přání, aby tato návštěva byla úspěšnější než ta loňská. V podobném duchu, co si podotkl i Valdštejn. Madam, přímé fyzické konstituci, ano, to asi nehrozí. Zda se manželskému páru jeho přání vyplní, se budete moci přesvědčit už na podzim roku 2007. Město Cheb chce 2denní valdštejnské slavnosti uspořádat na náměstí krále Jiřího z Poděbrad znovu. Pokud se ale budete chtít s velkou osobností evropských dějin Albrechtem z Valdštejna a jeho dobou seznámit podrobněji, navštivte mezi 15. listopadem 2007 a 15. únorem 2008 pražskou valdštejnskou jízdárnu. Uskuteční se v ní velkolepá výstava věnovaná frýdlanskému vévodovi.